nic nezekne, přivede si domů takovýho chlapa. Já jsem si žádného chlapa nepřived, já jsem si angažoval sílu, co mě má vypomoct v obchodě, no. Dej toho mám už ale dost. Co ti má vypomáhat v obchodě? Ty tady není co dělat. Co se chce ode mě? Chce se ze mě trhat kusy? Za moje starosti, za moji dobrotu? Ale Richard, já ti přece nic neříkám. Já jenom říkám, že nesnesu cizí lidi okolo sebe. Dobrá, prosím, tak abys věděla, prosím, já to mladého člověka dám pryč. Vyrazím s ním dveře, já ho nechci už ani vidět. Nesmysl, tak. Já ti říkám, že ho vyhodím, že ho nechci ani vidět. A já ti říkám, že tady zůstane. Ty přece nemůžeš všechno zastat sám. Ten člověk mě zde nesmí bejt a dost. Já říkám, že tady zůstane. Já říkám, že tady zůstane. No tak, vidíš, aby bylo potvím, tak co se hádali, tak... Vídeň, léto 1968. V centru města na operné ringu žije osamělý starý muž se psem. Je vážně nemocen, má alergické astma. Krátce před smrtí poskytuje rozhovor televiznímu štábu z rodného Brna. No a tady, pánové, jsem se octnul před sentimentálním oltářem. Všecko, na co rád vzpomínám a na co nikdy nezapomenu. Tady například je obrázek mojí maminky. Haas se narodil roku 1901 v brněnské židovské rodině. Starší bratr Pavel měl velký hudební talent. A jednoho dne přišel z ministerstva příkaz, že všichni žáci, hlavně z operní školy, že musí povinně taky navštěvovat deklamaci a mimiku. Tak jsem si vybral Brutovu řeč a přišel ke mně ten pan Václav Štech, ředitel divadla. On pá, já jsem si právě myslel, že byste šel do činohry. No, já jsem to podepsal. Brno, Ostrava, Vinohradské divadlo, herecká knížka z Národního. Začínal jako milovník. Brzy se však přehrál do rolí komických a charakterních. Sršel vtipem a ironií. Po příchodu do Prahy byl angažován k filmu. Notáře Voborského v němé filmové verzi Šamberkovy divadelní frašky 11. přikázání. Jsem se svojí manželkou, tři pejsci a tady je můj dodoušek, jak vidíte. No a tady vzadu mám obrázek. To je Jiřínka Štěpníčková a Hugo Haas. Bylo to krásný, protože jsme byli mladí. Zvuková verze 11. přikázání. Haas opět v roli Voborského. Mohla bys mě mít ráda, kdybych neměl vousy? No určitě. A kdybych byl do hlavy stříhaný, ale mě to nesluší. Ano, ale proč? Tak tady se musí něco stát. Ještě nikdy jsem se necítil tak svobodně jako dnes. Tatínku! Tak ty máš opravdu cenu? Asi jo, jak vidíš. Tati! Haas šel z filmu do filmu. Měl kvůli tomu konflikt s šéfem činohry Národního divadla Hillerem. Za neúčast na zkouškách hry Ferdinanda Bichnera Alžběta Anglická dostal pokutu 620 korun.
Do povědomí diváků vstoupil Haas již v jedné z hlavních rolí filmu Muži v offsideu. O dva roky později na filmu Život je pes je už podepsán i jako scénárista. Jako herec si troufá stále navíc. To je opravdu dobře, že váš synovec nám přišel vypomoct. Ten kluk se činí? No ano, ještě drý, ku podivu, jak si dělá dobrotu, ale jenom se tam zbytečně nebavil se slečnou. Zdržuje jí a nikam to nevede. Já si to prosím tě, dej to tam dolů, ano? To tam srovnej a poslední mě, ale podívej se. Tak mě to nervy zrubilo, tak si to skvěl, prosím. No tak si to udělej sám, vidíš, že tam není místo. Ale pánové, nehádejte se. Dělovou tinkturu. Ale předtím jste chtěl kávu. To je vůně. Otto Katz ve filmové adaptaci Haškova Švejka. Pane, já vás vůbec neznám. Kdo vy vlastně jste? Já jsem váš pucflek. Promiňte, já žádnýho pucfleka nemám. Ale jak pak vy ne, já jsem Švejk, pane štábsář. Pane, já nejsem žádnej štábsář, já jsem... No to je jedno, ne? Já vím, já. To je jedno. Prosím vás, byl byste tak laskavý. Ano. Doprovodil byste mě na nádraží? Na nádraží, ano. Pojďte na nádraží. Jo, zatím sedněte na peron, tak, no už je tu signál, už je tu let, já pro vás přijdu. Malsta, prosím vás, chtěl bych na podání telegramu takový, no, vy víte co, vypadá to jako blanket na podání telegramu. V hlavní roli filmu Poslední muž, natočeném podle divadelní veselohry FX Svobody. Jasně, přijel do Litomyšle tvůj Alois. Šťastně, to ona ví. Když dojel nešťastně, tak přece nemůžu telegrafovat, to je zbytečné. Přijel, no když od někud odjedu, tak musím taky někam přijet, to je taky zbytečný. Do Litomyšle, já jsem jí řekl, že jedu do Litomyšle, to taky nemusí být tvůj, no. Jsem 28 let její, taky to najednou nebudu připomínat. Alois taky ví, že se jmenuji, nic nepošlu. Promiňte, že ruším. Račte mít hodinu. Promiň. Crazy komedie Ať žije nebo štík. Námět je Haasův. Situace a gegy rozvedli s režisérem Fritschem. Ten se dá nachytat, co? Darebáku, to seš ty! Byl to překrásný a pak přišla bílá nemoc. Bílé nemoci jsem měl úspěch. Ale mezi tím, co to všecko běželo hezkým způsobem, tak se někde za kulisama něco hroznýho chystalo. Neuplynul ani rok od divadelní premiéry a Čapkova bílá nemoc se před Vánocemi roku 1937 objevuje na plátně. Scénář, režie a role doktora Galéna Hugo Haas. Proti původnímu textu však Haas děj poněkud pozměnil. Připsal postavu lékaře, kterému Galén svěří složení léku, aby po jeho smrti lidstvo mohlo být zachráněno. Nějaký pan Hitler pořád a pořád víc strašil a člověk neměl už potom chvílku klidu. A jednoho dne, to jsem zrovna hrál, konzula Busmana,
přišel za mnou divadelní sluha, podal mě dopis, tak jsem ten dopis otevřel a čtu. Jelikož jste ve svých dokumentech přiznal svůj židovský původ, jste propuštěn s okamžitou platností. Vláda druhé republiky si pospíšila. Rasistickou vyhlášku vydala ještě před příchodem okupantů. Haas s mladou manželkou odjíždějí na jaře roku 1939 do Paříže. Několika týdenního syna zanechávají prozatím u příbuzných v Brně. S Kim musí zmizet všechny Haasovy filmy, mezi nimi i jeden z posledních, Svět, kde se žebrá. Proč ty mu máš tvo modlitbičku na prázdnej chodník? Zahálka, počátek všeho hříchu. Dokud jsem v obchodě, tak musím pracovat. Poníženě, prosím vás. O, prosím, žebrák, žebrák. Divo, saď tam, já tě, poslouchej, já se nesmím rozčírovat, ty rošťáku. Já mám hlad, to víš, budeš mít hlad akorát v mým raju, to by se ti tak hodilo. Jseš nějak ostrý na konkurenci, člověče, takhle se tě neznal. A co pak to ne, konkurence, nekalá soutěž je to. Vždyť je to ochotník, tak poprosím dělá raněnýho mrtvícím a pravou ruku tak hlenc a hubu doleva. Vždyť je musí mít doprava, co pak ta mrtvíce mohla ranit na štorc? Trochu myslet. Vážně rádi, prosím. Prosím vás. Vážně rádi. Avšak i z Francie musí Haasovi pryč. Jako tisíce jiných uprchlíků putují přes Španělsko do Portugalska. Tam půl roku čekají na vízum do Spojených států. Herec Haas se učí základům angličtiny. Anglicky jsem vůbec nemluvil a to byla pro mě strašná věc. Já jsem si nikdy nepředstavoval, že to bude možné, abych v té řeči hrál. Tam naštěstí v amerických filmech je to tak, že skoro v každém filmu je nějaký cizinec. A když jste cizinec, tak můžete mluvit s akcentem. Já jsem Rusa, Taliána, Francouze, Egypťana, no vůbec všechny národnosti. A vždycky, když se mě ptali, můžete hrát Taliána? Já jsem řekl, dovolte. Nikomu jsem neprozradil, že taliánsky neumím. Zkouší to na divadle, ve filmu. V Brechtově Galileovi hraje římského papeže. On, brněnský žid. Většinou je však obsazován do samých bezvýznamných rolí. Rozhodl se pro vlastní natáčení. Něco měl našetřeno, něco si půjčil. Po Čeplinovi koupil starý ateliér. Z domova byl zvyklý točit rychle a levně. A tak se stal scénáristou, režisérem, hercem a producentem v jedné osobě. Sweet is the breath of morn, a rising sweet with charm of earliest birth. V Hollywoodu natočil Haas celkem 14 filmů. Nejúspěšnější byl přepis českého románu Josefa Kopty Hlídač číslo 47. Rover. Yeah, where is he? He's dead. Haas příběh přenesl do Texasu a film nazval Pickup, Sebranec. Haas byl závislý na přízni a vkusu distributorů, aby film koupili a on mohl poplatit dluhy. A tak hlavní ženskou roli obsadil manželkou jednoho z nich. What's your name? Jan Horak, they call me Hunky. Hunky, are you Hungarian? No, I'm Czech, but to them it's all the same, so I got used to it in these 30 years here in America. 30 years, and where's your family? No family. Sám si ve filmu zahrál roli železničáře, který předstírá hluchotu. Haas herecky vyzrál. I ve svých filmech hrál Haas cizince. Obydlí jeho hlavních hrdinů se hemží fotografiemi domova. Oh, she's a wonderful girl, my Betty. You know, today I let her sleep, but from now on, after the morning train, Betty will bring me my coffee. What is it? Darling, your breakfast is ready. What time is it? 12:36 p.m. Already? Say, can't you do something about that darn alarm clock? Every morning at 5 it makes me jump. Oh, I can't stop the trains. Now give me those smart answers. I didn't mean anything bad. Všechny Haasovy hollywoodské filmy mají podobné téma. Stárnoucí přistěhovalec se zamiluje do dívky pochybné pověsti, která je mu však nevěrná.
last a good card. Když skončila válka, Házovi se rozhodovali zůstat v Kalifornii anebo se vrátit. Ale z domova přišly špatné zprávy. Házův otec zahynul na pochodu smrti, bratr Pavel v osvětimské plynové komoře. Švagrová z Brna jim přivezla syna. Rodina se však stejně neudržela pohromadě. Manželé se rozvedli. Ház po 20 letech pobytu v Americe přesídlil do Evropy. Usadil se ve Vídni, kde pracoval pro televizi. To jsem si přijde s sebou jako vzpomínku na Hollywood. To je režisérská židle, které jsem sedával a v které jsem vymýšlel někdy dobré věci a někdy voloviny. V 63. roce slavilo Pražské národní divadlo 80. Byl pozván i Ház. Neodolal a navštívil po letech město, které proti své vůli před čtvrtstoletím opustil. Je historickým paradoxem, že mu to zachránilo život. Po barandovských ateliérech ho provedl starý přítel, režisér Martin Fritsch. Ve filmu i v Národním divadle měli spoustu nápadů na spolupráci. Ale nebylo jednoduché postavit se tváří v tvář minulosti. Nakonec ze všeho sešlo. Zůstaly jen vzpomínky ve Vídni a zhoršující se choroba. Dedošku, to víš, co jsme si slíbili. Že už se nikdy neopustíme. Jseš můj poslední a já jsem tvůj poslední. Rozumíš? Nekoukej pryč, dívej se mě do očí, když s tebou mluvím. My spolu zůstaneme, ty mě vezmeš s sebou do psího ráje. No tak co, no tak se tam naučím čurat na stromy, no tak to je všecko asi. To nemůže být tak obtížný. Měl poslední přání, být pohřben doma. Český herec Hugo Ház odpočívá v rodinné hrobce na brněnském židovském hřbitově.